don't shine when you're not near. I don't feel like I do when you're with me. Takže ahoj, já vám přeju krásný den. Řekla jsem si, že začnu natáčet takový týdenní vlog. A je to pro mě docela challenge, protože většinou natáčím den dva. A vlog má 30 minut, protože jsem jako strašně ukecaná, pořád potřebuju něco natáčet do vlogu, nějaký tipy. A řekla jsem si, že zkusím ten týdenní vlog po strašně, strašně dlouhý době natočit. A jsem zvědavá, kolik dnů za sebou zvládnu natočit nějaké jakoby zajímavosti z našeho dne, co děláme, co třeba vařím, nějaký tipy na nákupy a tak dále. Každopádně dneska je teda neděle. Je 30. října, teďkon je 11 dopoledne, já jsem dneska stávala ve 4 ráno. Ano, slyšíte dobře, ve 4 ráno. To je takový prostě, když vám někdo řekne, je, teď se bude měnit čas, my se o hodinu déle vyspíme, ale matky na mateřský se zhrozej, protože to prostě znamená, že se vám celý režim nabourá. A vy naopak budete spát o hodinu méně, protože dítěti prostě stačí tolik, kolik spí hodin. Takže než se to srovná, tak to zase bude nějakou dobu trvat. A já jsem dneska stávala ve 4, takže úplná paráda. Mikulda totiž se budil už od nějakých půl čtvrtý třeba. A já jsem si řekla, že mu dám mlíčko, že třeba má hlad, protože včera usnul docela brzo. Takže jsem si říkala, že možná má hlad, že už mu vyhládlo a že pak bude určitě spát dál, když jsem se podívala na hodinky. Jenže to mlíko ho úplně vystartovalo a on tam po nás lezl v posteli další 20 minut, takže jsem to vzdala a říkám, jo, tak já vstanu, super, ve 4 ráno, jako včera jsem ještě docela dlouho lovila nějaké věci na Vinted zimní, takže jsem byla na mobilu asi do 11:30 a říkala jsem si, jo, jo, super, to kdybych viděla včera večer, tak to asi vypnu ten telefon a radši si jdu lehnout. Takže jsme vstali, Filip se taky nějak tak vykopal z postele, vůbec jako nevím proč, protože jsem mu říkala, že stanu s Mikuldou. Ale vstal teda s náma a asi za 3/4 hodiny, co jsme si s Mikuldou hráli, tak si šel Mikulda lehnout, už si mnul oči a prostě bylo vidět, že je nedovařený, takže kluci si šli lehnout, já už jsem měla koláč v troubě, takže jsem nemohla a myslím si, že už bych ani neusla, protože já když prostě vstanu, tak už jako nemůžu se prostě jít lehnout zpátky a usnout. Takže jako já už jsem byla převlečená, všechno, říkala jsem si, že upeču ten koláč a dala jsem si aspoň horkou vanu, umyla jsem si vlasy a dala jsem si masku, takže to bylo aspoň takový jako, že jsem si řekla, jo, tak po ránu si aspoň udělám takovou self-care rutinu a aspoň budu o krok napřed. A jako, bylo to fajn, ale teď je 11 a už na sobě cítím, že jsem unavená, takže samozřejmě jsem si musela udělat kafe pořádný. No a kluci teďko nejeli na nějaký hřiště. Filip vzal Mikuldu někam do Prahy a jedou ještě za nějakým známým se podívat na ovečky. Takže to by mohl být super program a já jsem se s Filipem už v týdnu domluvila, že prostě neděle dopoledne to strávím prací, takže tak. A já se teď maluju, abych natočila nějaký video, nejspíš natočím cvičební videa, protože ty bych si chtěla přetočit do zásoby a tak. Takže vás vítám u novýho vlogu a já se domaluju a jdu na to. Ještě jsem vám chtěla takhle zblízka natočit aktuálně můj nejoblíbenější tekutej make-up, protože tohle to je úplný sen. Jako něco takového jsem scháněla strašně dlouho a když měla líčit na slevu, tak jsem si to pořídila na základě recenzí, co měl na webu, protože tam psali slečny, že je to takový lehký, málo krycí make-up na takový každodenní líčení a spíš to jakoby sjednotí pleť a je to hrozně příjemný. Mám teda tenhle ten odstín a stálo to, myslím si, že kolem 1000, ale fakt to za to stojí. Jako já jsem z toho úplně unešená a rozhodně u toho zůstanu, protože já jsem přesně něco takového chtěla. No a já vám ještě ukážu tu pleť takhle na světle, abyste viděli, jaký to má efekt. Přijde mi, že to krásně tu pleť jako rozjasní, sjednotí, ale je to takový fakt jako lehoučký a vypadá to hrozně přirozeně. Já se vždycky ještě takhle trošku zapudruju nos, trošku čelo a bradu, dám si tvářenku a podle mě to vypadá skvěle. Má to ještě ochranej SPF 30,
Takže úplná paráda a fakt jako můžu doporučit. Pokud chcete něco takového na každodenní nošení, třeba na mateřský, tak doporučuji všema 10. Dám vám odkaz do popisku. Tohle to není spolupráce, ale je to boží. Mám dotočený první workout. Měla jsem na sobě tenhle ten outfit od Wilgains Actinu. Úplně skvělý, k tomu Nike-ový kecky. A tyhle jste je rozkošný. Ponožky s pomerančem, nebo co to je. No, chtěla jsem vám říct, že jsem natočila první workout, jsem úplně vyřízená a vůbec se nechce do natáčení druhého, ale jdu na to, když mám prostě teďkom prostor a natočím už jenom něco na zemi, nějaký posilování, tak uvidím, co vymyslím, protože možná to nevíte, ale já workouty prostě vymýšlím za chodu, prostě jak cvičím, tak to natáčím a přijde mi to takový nejvíc přirozený a co nejvíc intenzivní, protože když to vlastně cvičím, tak i vím, jakou partii zrovna zapojit, aby to bylo fakt jako hodně efektivní a prostě vím, že si dáte pořádně do těla, když to takhle cvičím s váma a neplánuju si to jenom na papír. Na té konce převlíknu, vezmu si jiný legíny pod prsenku a půjdu ještě makat. Tak, mám to, dotočila jsem i druhý workout, ten byl na zeštíhlení nohou a měla jsem tenhle ten outfit, legíny mám z Vinted, Nike-ový a pod prsenku mám od Wilgain. Takže já se teď jdu převlíct a půjdu počítač něco dělat. Tak, kluci se byli najíst a já nechci být ohladu, tak jsem si tady udělala takovouhle bowls, mám tam vajíčka se šunkou, tady mám fazolky, hromadu rajčat, okurky, tady mám ještě trošku takového balkánského síru, co jsem kupovala včera v Lidlu, konopní semínka a tady mám celozrnný rohlík s lučinou bylinkovou. Takže jdu na to, tak jídla úplně miluju. Já budu vyrážet za klukama do Prahy, protože se udělalo úplně nádherně, tak proč toho nevyužít? Vzala jsem si takový barevnější outfit, tady beru ještě nějaké věci pro Mikuldu a vyrážím. Tak se těším, protože je tam úplně nádherně a říkám si, že dneska je poslední den, kdy má Filip volno, pak zase bude celý týden v práci, tak jedu za nima. A on půjčil dneska tý holci ten balónek, viď? Ten s tou psí patrolou. A oni si ho podávali, kdybyste to viděli, jak je roztomilý. Ne, tak si ho opravdu vem. Nedám. Ne, tak už opravdu, už si ho můžeš nechat, no. Nedám. My už jsme doma, kolik je 7, Mikulda už spí asi půl hodiny, dneska usnul fakt brzo, protože přes den Filipovi spal jenom 25 minut a v 5 dospával asi 45 minut, takže jako toho spánku bylo úplně minimální, vůbec jsme nečekali, že bude spát jenom takovou chvilku. Každopádně já už tady mám pracovní okénko, dneska... No jo, no, padla i količka, dala jsem si kolu, protože už jsem lela z posledního a měla jsem na ní hroznou chuť, takže si ji tady popijím a dělám tady videa, teď už tady exportuju ty cvičení videa, co jsem dneska natočila a mám z toho radost, že jsem to natočila, protože se mi fakt jako povedly a Petr, který mi ty videa potom edituje, já mu vlastně ty videa jenom pošlu jako sestříhaný podle mě, jako to mi zabere jenom chvilku, ale on tomu pak dodělá takový ty následující cviky, dodá tomu hudbu, kterou tam dává úplně skvělou takovou motivační a teď celkově ty cvičební videa mají nový styl a je to v takovém novém designu a hrozně se mi to líbí, protože se to k těm mým videím opravdu hodí. Takže mi to úplně nakoplo, když jsem včera cvičila podle nejnovějšího videa, že fakt jsem si řekla, že dneska natočím další a ty videa vypadají skvěle, takže mám radost a je to pořádná makačka. Zapalila jsem si tady i novou svíčku z Pepka. Je to jenom takovýhle, já vám to ukážu. Je taková hrozně jednoduchá.
jen takovej obličíček a právě se mi hodila sem na stůl, že je taková v jednoduchém stylu. No a já jdu pokračovat v práci, ještě tady něco udělám, pak uklidím tenhle ten bordel a dám si vanu. K večeři tady je náš nejoblíbenější talíř úplně s Filipem. Milujem, když si dáme takhle na talíř všechny různé dobroty, zeleninu, nějaký šunky, tady je salám, sýr, další sýr. Tady jsou různý pomazánky, čočka taková z Lidlu, no a k tomu si dáme pečivo, pustíme si něco a to je taková naše oblíbenost. No a chtěla jsem vám říct, že tahle ta čočka je z Lidlu, doufám, že se mi to zaostří, jo, a je úplně nejlepší, já si ji kupuju už několik let a je třeba i super, když si dělám různý bowls a chutná to dokonale, hrozně vyzkoušejte a mají i výborný bulgur, tady mám zbytky rajčan. No a sice tohle to už jsem tady nadala na talíř a včera jsme měli tyhle ty dvě pomazánky, ale chtěla jsem vám říct, že až tohle to uvidíte v řeckém týdnu v Lidlu, tak berte alespoň dvě balení, je to naprosto dokonalý a každá ta pomazánka chutná úplně jinak. Tady jsou třeba i caciky a tady bylo takový rajčatový pesto a pak tady nějaký dvě pomazánky. No a fakt, to si budu kupovat pravidelně. Filip to včera našel v Lidlu a byl to strašně dobrý nápad. Takže takový tipy a já to tady schovám, než přijde Filip a pak si společně najíme. Máme další den a to pondělí 31. října. Mamka teďkon šla uspat Mikulu, protože už je kolik? Za 10 minut půl 12. a už byl unavený, takže ho šla uspat v kočárku, jenom tady kolem baráku. Troufám si říct, že bude spát za 2 sekundy. No a já teď dělám rajskou, tak vám ukážu, jak ji dělám. Tady ty papriky od mamky a taťky ze zahrádky jsem si naplnila mletým hovězím masem. Potom jsem je orestovala na oleji, nebo spíš teda na tomhle tom ghýčku z aktinu, což je přepuštěný máslo. Potom jsem je vyndala a do toho výpeku, co tam zbyl, jsem dala trošku kečupu, trošku novýho koření, trošku rajčatového protlaku a ještě jsem tam dala zhruba 4 bobkové listy. Pak jsem tam ty papriky vrátila, podlila jsem to všechno vodou a teď to budu vařit zhruba takových 40 minut. Tady k tomu vařím těstoviny a tohle jídlo jsme si hrozně oblíbili u nás doma, takže ho teď dělám často a chtěla jsem vám říct, jak. A už se těším na dnešní oběd. Doufám, že je Mikulda. My jsme byli ráno ještě v Tesku teďkon a udělali jsme si takovou malou procházku s mojí mamkou. Ta má dneska dovolenou, tak s náma přijela. A vyzvedla jsem si balíček z Vinted, tak jsem si říkala, že to společně rozbalíme. Jo, já už vím, co to je. No tak to je prošívaná bunda ze Zary, mám velikost XS a já jsem si říkala, že ty prošívané bundy fakt jako strašně moc nosím. A chybí mi nějaká černá, takže když jsem viděla na Vinted tuhle stůl asi za 350 korun, tak jsem si ji musela pořídit, protože je to takový hrozně praktický kousek. A tyhle ty bundy nosím fakt pořád, jak na jaře i na podzim. Možná víte, že mám takovou béžovou, takže to jdeme vyzkoušet. Tak takhle na světle vám ještě ukážu, jak je prošívaná, protože ono to nebylo moc dobře vidět na tom předchozím záběru a hrozně se mi líbí ten střih. No a tady už si můžete vidět na mě, úplně úžasně mi sedí, hrozně se mi líbí, že je taková volná, kratší a je fakt skvělá, jako za tu cenu si myslím, že ji opravdu hodně využiju, takže to byl úlovek, protože si myslím, že v Zaře by stála nejméně 2x, 3x tolik. Takže paráda, mám radost. Vyrážíme s Mikuldou na hřiště, jdem za mojí ségrou a dětma, takže jsem se vzala takový hodně pohodlný outfit, samozřejmě jsem se vzala tu novou bundu. Pod to takovýhle tričko s dlouhým, džíny, kecky, New Balance a tohle z tu ledvinku. Tak my vyrážíme, úplně nádherný počasí, tak se těším.
Zdravím. Realita je taková, že jsem si koupila v Mekáči kafe. My jsme byli s dětma na hřišti, ségra nakonec nešla, půjčila nám jenom děti. Šli jsme na hřiště a pak jsme šli do Mekáče, jsem si dala kafe, dětem jsme koupili i kakao nebo takovou horkou čokoládu. A já si to kafe jdu dopít až teď. A to je kolik? 7. A my kvůli už spí. Prostě dřív jsem se k tomu nedostala, mám tam ještě půlku. Ještě tady musím poklidit, jak můžete vidět za mnou, ale Mikule dneska krásně usnul, tak mám radost, protože jsem to moc nečekala. Dneska spal přes den 2 hodiny, takže jsem čekala, že to dneska bude na díl, to uspávání, ale povedlo se, takže si dám trošku kávy a potom bych se chtěla převíst do sportovního a dát dneska pořádný trénink. Mám odmakáno, mám se sebe radost, cvičila jsem 35 minut a hrozně mě to dneska bavilo, takže jsem ráda, že jsem si zamakala. Dneska jsem cvičila zadek a nohy a cvičila jsem s mýma gumičkama, to je taková klasika, to používám většinou, když cvičím tuhle partii, protože to s tím mnohem víc efektivní. Mám takhle sadu a prostě na to nedám dopustit. A ještě jsem dneska použila závaží na kotníky, který mám teďkon asi 3 týdny. Mám to z Actinu, hrozně se mi to líbilo, že bych mohla mít zase nějakou novou pomůcku na cvičení a trošku ty tréninky měnit. Mám teda 5kilový a bohatě to stačí. Takže můžete mrknout a taky si tyhle ty pomůcky pořídit, protože mám pocit, že to domácí cvičení je s tím fakt 100x lepší a mám pocit vždycky, že se mnohem víc máknu, než kdybych ty pomůcky nepoužívala. Mám vždycky pocit, že když používám ty gumičky a to závaží, takže mi ten zadek upadne a jako fakt je to makačka. Už po pár opakování, ale podle mě je to právě to, co potřebuju, protože mám pocit, že pak se ten zadek hezky tvaruje a že jsou nějaký výsledky a to je to, co chci, když už takhle makám. No a teďkon si dám chvilku pauzu, nebudu tady uklízet a lítat po bytě, protože už jsem to jaksi tak pofackovala, ještě musím dodělat kuchyň, ale sednu se teďkon počítače a udělám nějakou práci. Dneska máme další den a to úterý. Filip má odpolední, tak jsme šli na procházku. Docela to trvalo, než jsme se vyprdelili, ale zvládli jsme to, jsme venku. Dneska je asi o 10 stupňů méně než včera, takže jsem si vzala můj teplý kabát, teplý boty a jdeme někam na hřiště. A dáme si možná kafe a jestli si chci stavit do Rossmana. Tak jo. Máš tam slevu v Rossmanu? Jo, dneska tam je sleva 20%, když mám kartičku, tak to využiju. Jaký budeš mít plínky? A koupím plínky. Budeš mít plínky? Drogerie na hřišti a Mikule nám po cestě usnul, takže spí na zahradě, pořádně si mu zabalila do deky a měl i docela teplý oblečení, protože dneska je tam fakt kosa. No a mě mezi tím, když jsme byli venku, dorazil balíček pro Mikulu, tak jsem si říkala, že vám to ukážu, protože jsem asi poprvý objednávala na zařec od té doby, co je Mikule na světě. Ale byly nějaké věci, které jsem si říkala, že teďkon jakoby hodně vynosil, který potřebuju, na Vintage se mi nesehnala.
A říkala jsem si, že třeba potom, až z nich vyroste, taky prodám nebo schovám. Prostě myslím si, že tyhle věci jsou fakt extrémně praktický, nádherný. A udělala jsem tam prostě první nějakou promikuldu, jinak většinou teda nakupu na tom Vinted. Ale byly nějaké věci, které jsem tam nemohla sehnat v poslední době, protože samozřejmě teď už je podzim, bude zima a lidi hodně nakupují takovýhle věci pro děti, takže to tam teď dost jako vybrakovaný. No, jdu vám to ukázat, protože ty věci jsou opravdu neskutečně nádherný a mám z toho obrovskou radost. Musím vám říct, že jsem v košíku měla pro sebe ještě jedny kalhoty a tričko, ale pak jsem to vyházela, jenom abych prostě mohla koupit tyhle ty věci nádherný Mikuláškovi. Takže jenom tak, myslím si, že většina matek to má stejně, že prostě víc nakupujem pro děti než pro sebe. No, chtěla jsem vám ukázat tuhle tu mikinku, která se mi hrozně líbí, že je praktická. Má kapucku, je na rozepínání, je taková tlustější, trošku i zateplená, má takový příjemný teplý materiál zevnitř. Potom další věc na zimu, na podzim, je tenhle ten dokonalý svetřík. Ten jsem fakt jako musela mít, když jsem to viděla tam na fotce na nějakém chlapečkovi, tak jsem neodolala. A hrozně příjemný materiál, fakt jako moc hezký. No a já jsem pro ně měla už nějaký svetry, který jsem kupovala přes léto, když byl nějaký slevy, akorát ty svetry po vyprání se mi hrozně zvětšily. Já jsem vám to ukazovala i v nějakém vlogu předtím. Asi se mi nějak špatně vyprala, ale myslím si, že budu mít tak do první třídy. A pak jsem vzala ještě tenhle ten nádherný, ten se mi líbil, že má ty proužky, protože to je něco, co Mikulovi hrozně sluší a prostě je to takový hezký vzor. A je super ten svetřík v tom, že je takový slabší. Že jsem si říkala, když třeba jdem nakupovat a už bude zima, takže mu to hodím jenom přes tričku a bude to takový praktický kousek. A potom to samý jsem si myslela s tím svetříkem, který je ještě slabší. Je to něco mezi svetrem, tričkem a líbilo se mi, že je takhle ke krku. A je teda takový béžovej a bude strašně pohodlný podle mě. Neodolala jsem po hodně dlouhý době něčemu barevnému, ale říkala jsem si, že tohle je něco, co Mikuláškovi chybí v šatníku, protože on má hodně takový jako basic kousky, béžový, hnědý a nemá nic vyloženě takového jako klučičího a barevného dětkýho. Tak jsem mu vzala tohle mikinku, která je z krásného materiálu, je taková slabší, no a jako moc hezký kousek prostě. Pak tady mám poslední dvě věci, které jsou teda úplně jako největší stylovky. A to je naprosto dokonalý. Podívejte se na tu vestičku, ta je nádherná, jako já bych takovou vestu chtěla i na sebe, takže to jsem fakt jako tam nemohla nechat. A jako vesty jsou neuvěřitelně praktický pro děti. Protože když je takovýto přechodový období a je hezky, ale není to prostě jen na mikinu, tak na to hodíte vestu a je to něco, co nám chybělo a co určitě hodně využijeme a ještě měly různý barvy a tak dále. A pro holčičky tam měly úplně nádherný vestičky, ale jsem ráda, že jsem vybrala tuhle tmavou, ještě jsem se rozhodovala mezi béžovou. No a potom jsem vzala na doma, nebo prostě když jdeme někam nakupovat nebo jedeme k někomu na návštěvu, tak tuhle tu naprosto dokonalou vestičku, jako to je úplně nádherná. Je taková chlupatá, teploučka. Tyhle ty kousky jsem brala všechny ve velikosti 92, aby jsme to měli i na jaro a co nejvíc to mi Kulda využil. No a ještě jsem mu objednala zimní botičky na Zalandu, protože jsem našla, že tam mají normálně zdravotní boty, což mi překvapilo a objednala jsem troje. Jedny mu nechám a zbytek vrátím, prostě chci mu je vyzkoušet, kterým budou sedět nejlíp, který si mu budou nejvíc líbit. A takhle jsem to udělala tentokrát, protože jsme byli v kamenné prodejně a tam se nám žádný nelíbily, takže tak. No a já si dám kafe a budu chvíli pracovat, než se mi kuda probudí. Mikuláš si teď chtěl sednout k velkému stolu, veď? A kouká tady na knížku. Kde je meloun? Kde je meloun? No ukáž. Tam, ano, výborně.
máme o několik hodin později, už je večer, myslím si, že něco kolem 7, Mikula teď usnul. Já už vypadám dost použitě, každopádně teď tady půjdu poklidit, pak si udělám nějakou večeři, trošku ještě popracuju. No a to je všechno. Tak jdu na to. No, to je vždycky tak smutný pohled. Když se něčem v poslední době ujíždím, tak jsou to tyhle takový jakoby zdravější bramburky nebo takový krekry z aktinu. Příchuť, tohle ta pizzová, myslím, jo. Pizzová příchuť. Beru si vždycky alespoň 3-4 balíčky a vždycky to ve mně zmizí během chvilky. Takže doporučuju. Bohužel už jsem snědla poslední pytlíček, takže budu muset objednat. No a já jdu konečně jde uklízet. Já jsem si dala výbornou večeři, poklidila jsem tady, udělala jsem nějakou práci, tak mám radost. No a teďkon jsem vám ještě chtěla ukázat adventní kalendář od Actinu, nebo od Vilgain. Je úplně boží a uvnitř jsou ro kuličky. Takže pokud ještě nemáte adventní kalendář a pokud ještě bude skladem, tak se určitě mrkněte, protože nám tady zdobí stůl a už se těším, až budu moc otevřít první políčko. Já se s váma rozloučím, už je další den a stříhala jsem tenhle ten vlog, zjistila jsem, že už má přes půl hodiny, takže začnu dneska natáčet další a tenhle ten už ukončím. Opět se mi nepodařilo natočit týdenní vlog, ale asi mi prostě víc vyhovuje to natáčet jenom takhle pár dní a je to takový víc, já teď začala svítit sluníčko, takový víc reálnější. Doufám, že vás video bavilo. Dejte mi tady like, sledujte mě na Instagramu, napište mi třeba nějaký komentář, budu moc ráda a uvidíme se u dalšího vlogu. Tak ahoj!